času dalšího streamku. Nová aktualizace. Teď podle mě... To je něco s mikrofonem, že třeba... Když na to teď kliknu, tak se to vypne. Asi jo, nevím. A nechci to tady zkoumat. Máme random duo. Dlouho jsem to nehrál. Naposledy, když to vyšlo. A to jsem mi nehorázně sekala, ale teď je to v pohodě. Začalo konstrukční. Vezmu double barrelku. Protože nic jiného tady není. Tamhle vidím. Ale. Ahoj, broko. Můj teammate už chcípl. To mi ho jindej, tyro. Už jdou po mě. Wow, kámo. Nečekal, co, že budu v roku. On super říkal, jo, to jsem dám, a jenom. Surprise, motherfucker. Dobrý prvnicí. Nevím, co jsem myslel, ty vogo. No, ale když ducha takhle, tak to nemůže vědět, no. Chápu. Jsem si myslel, že tady tenhle panel, je tady ten dole, že tam je nějaký týpek. Ulala. Tady vidím nějaký fajtis. Alakbar! Nikdo. Bych je přepad. Dívejte ty vole. A počkejte chvilku. Já když jak se omlouvám, kdyby mi volal někdo. To když se to vědomíte, tak my jsme šli jakoby random soul, jak se tomu říká, nevím. Co to je? Made in China! King Chong Chang! To se mi páčí. Nebo jsem teď tady koukal na ty, co bysme měli. Za chvilku budeme mít Battlebox, to bude. Dvej, dance. Jakože jenom. A takhle tam. No super, uvíno. Tady my vidíme low bob, takže šup. Tak to není ono. Já škoda, že tady není ten marshmallow. Jak je teď ve Fortniteu. Tidej! A to není. To je ono. Yes! Ta motorovka vypadá pěkně. I tady tenhle tank. Jo, je to ono tady. Dab. Oh shit. Týpek. Týp yes. Ej, co na mě špulíš zady? Tak. Sem pojď. Vidíš tu šipku? A ty vole, kam furt chodí, don't tam. Já tady tohle moc nemám rád, tady. Tady to je warebase. Prdela, no. Tak ryb. Budu muset jít tady tohle, no. Do prdele, dobrý, už jsem si říkal, no, tak jsem mrtvej. Nejsem naštěstí. Já mu to vyžeru. Ty parkant!
Jsem tě chtěl vyžrat kill, no. Tak nám a double barrelku, brácho. Čej, nemůžu, já jí nic neberu. Kámo, kolik máš životu? Kolik máš životu? Svině. Ty vole. Wohu! Takovej surprise motherfucker pěst. Kde, kam zase jde? Jak mi došli s tou slintám pomaly. Wow! Mám za tu sniperku, jaký borec ho má. Jaký borec jí má. Čekajte, kolik nás je tady. Tady to bylo. Vyl si nám webku a jdem na to. Kdyby to bylo protihráč, už by měl hedu. Veru. Tady už to někdo vyrutil, nebo co? Jo, vyrutil. Ta prdele, ale krok. Já jsem kripo. Halo! Nešaj mi na to. Máš to. Ty krásu, kdyby se tam nepletl. Tak on chcípne ještě na drop, super. Pojď, ať tak aspoň, já jsem s tebou, vole. Co tam máš? No minigun, vole. Tak doufám, že se aspoň vyrutíš ty hýly. Jo, já hlavně, že čumím na tebe, no. Mě ještě dostane zlona, ty vole. Hele, zlatý minigun, ty vole, kámo. Nešaj mi na to! A mám to já, kámo. Tak chcípneš. No kurva. Pojď sem. Jo. Tamhle je medkit. Super. Já tam musím střílet. A budem se doufat. Ten kámo má ubráno jak prase. Pojď, healuj, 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 healuj. BOOM! BOOM! Yes! Yes! Podle mě tohle si zaslouží like. Wow, první hra. Ne, druhá. A takhle win? Yes. Dobře. Yes. Ty bohu štěstí, že jsem našel ten čtyř. Já nevím, jak se jmenuje. Ten čtyř sráč. Tak naštěstí, že jsem mu tam ubral za dva hity, no. A tam byl toho byl hned ten druhý, takže mu to taky ubralo a pak už neměl žádný ty vogo starosti, ale stejně dobře. Ty vogo. Yes. Ale jako tohle byla mrtě povedená hra. Protože když si to uvědomíte, tak prostě takový klub pěstí a bum. A řeknete si. A máte win prostě, to nepochopíte. Teda já to teda nechápu. Easy win, bracho. Mám moc easy, ne, ale win. To je hlavní. Kde je týpek? To je kryp. Aha, hoši, aha. Ta krypěň. Do prdele. Já budu muset doufat, že nebude mít broku. Nebo něco na dálku, protože já budu úplně v prdeli. A zdípe tady. Hospekta, no, ty vole. Tady celý vylutil, no. Já jdu za týpkem. Tak jo, tak už má, tak už jen co má týpek. To je aspoň jednoho ať kloknu. Jize. To si vem ty a já si vezmu tady tohle vzadu. Ty vole, yes! Takhle se to tady dělá, hoši. Bacha, tady někdo bude. Počkej, já se tady vylutím. To je jaký hater TV. Za to ti sejmu. Ty vogo, yes! Hele, jedna dostala, pěkně.
jedna dostala dobrou čudu. A ta druhá ani prd. Pojď mě healovat a schovej se za mě. Schovej se. Tento hra úplně na hovno. Kdyby se schoval na mě. Teda za mě, tak už. Tak je to easy, že jo. Ale aspoň 2 kily, 10 XPček. Neber to. Huuu. Chcem ještě kouknout to ze styky, rychle. No, jsem musím dát kvarc něco. Ty, jo, je tady. No, tak ty logo, no. Ty jo, už 122 kilo jsem měl. Teď už, no, tak jenom 5 kilo za tuhle sezónu. Vlastně to vychází. Já furt koukám do té webky. Nevím proč. Já si dám webku sem. Tak. A budu čumět sem. Trefit. To už dobrý. Tady vidím sluděčko. Co vezmu? Nebo mám pocit, že to je sluděčko. Ty dostaneš jak malá holka, kámo. Tebe už se nemá nic snažit nic. Kámo, kolik máš těch životů? Pojď si sem, kámo. Pojď si sem na dodášku. Pomal se, no jasný. Díky za knok. Takže docela easy. Easy první kill. To vezmu přes on. Prdela, můj teammate je mrtvej. Pojď sem, kámo. Kurva. Ty vole, taková jednotka! O, já jsem s tebou, kámo, nech mě bejt. Nech mě bejt! Kde zase je? Oh my god. Ne, dobrý, pardon. Tak, já už jsem úplně viděl smrt, kámo, fuj. Parchant. Teď mě jako fakt naštěl. Ahoj! Co mi hituješ mýho teammatea? To je creepo. Já ho nebudu dodělávat. Tak ho pozdravím. Pojď si to vzít. Ty můžeš i tady. Pojď, kámo, pojď. Ještě na... Parchanta. 4 kilo je docela pohoda. Ty jsi tak knok. Ty ve, kolik máš těch životů? Ty mrcho. Mně stačí jedna rána. Já jsem to říkal. Kámo, pojď. Kámo, tam musí mít málo jak prase. No jasný, že on mi musí vylutit. Ne, dobře. Nevzal si to šikula. Jo, to asi vyluť klidně. Hele, to k ničemu nepotřebuju moc. Wow! Já vem si to, matky, já ti bráním. Ti bráním, koole. Ten je mrtvej. Do prdele, rý. Já jsem mrtvej, ty vole, já jsem to teď zkazil. Já se musím schovat za něj. Ty bys mě healoval! Jaj, kozine. A on to vyhraje kvůli ním solista. Vy jste fakt normální kreténi. Já takhle pěkně začnu a pak se to vyru... Tohle není možný. Jak mi tady ty vlasy, ne? Tohle fakt není možný, ty vole. Mluvám se, že skurvení reklamy. To mě se někdo aktivuje to. Je super, že jsi vyhrál, no, nezajímá mě to, ale víš o tom? No jasný, to nezajímá.
Tady tenhle se mi strašně líbí, Alien. Se mi líbí ještě, jakoby ten. Korunka. Ty vůbec, ale pět. Pět kilů! To ser. Bychom mohli zkusit event. A co tady je? Defeat by assault rifle. Nevím, co to je assault rifle teď. Get the double kill. Jasný, já ne, teď nevím. Já jsem měl teď double kill, mám pocit, ne? Pardon, že tam je teď to, můj prst. Teď jsem měl právě, že mám pocit, že double kill. Co to musím dát takhle? Já mám pocit, že... Počkej, tady už má někdo levo 50. To není možný. Když to, když ta, no, co ty jde, no, tak budu zahrávat ráno do večera, ale. No, ty vogu, já už mám double... Já už mám 12? Nebo 15? Nevím. To zase musím lehnout. Tyjo, ale já kdybych neměl tu snajperku a kdyby jenom měl ten týpek ubráno, tak já ho prostě nesejmu, ty krásle. Ta snajperka je OP, no. Jako nebudu říkat, že není. Je very open, no. Jako tady tohle si vezmu já rád. Teď zase nevidím. No náboje. Olala, ty peček free killing. Ty tak chcípneš. Ještě na rána. Pojď mi. Do prdele! Zabijte ho. Do píče. Kolik mi zbylo těch životů? Halo? Halo? Já chcípnu. Někdo mi dá jednotku, že jo? Mně teď stačí dát třeba už jenom... A nevím, kde tak můžu mít životu, ale strašně málo. Já ho nesejmnu. To ne, no. To ne, mrtvej právě. Hele, já ho jdu zkusit. Ty vole, no, on... Já jsem pít. Já jsem to říkal, že mě stačí, kámo, kolik má kilů. A vole, tak se ti říká, vole, vidíš, když máš vole zlatý vole, tu, viď, vole, kripe. A další level up, v pohodě. Tohle nebyla dobrá hra. Tak tohle byla taková roztrénovací. Pojď do šípu. Pojď do šípu. Strčím tě do hlavy ten šíp. Žádný brutality. Family friendly stream. Chytá jsem skoro kolik je? Dobrý. Jaký skar ho má? Do prdele. Maj? Pojdem po ní, ta je mrtvá. To se ani neškrtla. Já mám 15 nápojů, asi taky to pokojně neškrtnu. Oj. To není dobrý. Pojďme vyfajtit. To vyfajtit tady, tady tohle. To prdele, nebo on mě taky. Já jeho, super. Bílých kámo tebe. Já jsem to teď pokazil, já můžu naběhnout. Ale já si vezmu tu lepší hned. Hm.
pak bude, tak tady skončíš. Nebo já taky skončím, no. Ty vogu, já tady strašně riskuju. Prosím, ať ti spadne medkit. No jasný náboj, jenom. Já to musím vzít, no, prdele, no, to se musí vzít přespoň, no. Co nic dělat, mně stačí jedna rána. To mě týpci nenechaj. Nebo jo, taky nechaj. Jdem do bílých, jo, jdem do. Kámo, dej ho. Vem si životy hlavně, jo, hezké. Ty to umíš, protože on neví, kolik já budu mít životů. Já budu mít víc než on. Já jsem mrtvej zase! Skvěl jsi tam. No, vlastně, no. Počkej. Jo, oni šli celou dobu po mně, no. Tak to jsem teda, až skojkat, skončíme teda. No jasný, jasný, když mu jde do náboje zrovna. Jsme sedmí. Takže tam bylo sedm, takže oni šli... Oni šli všichni sola. Ty vole, ty vole. To nemůžu. Water tower, to asi mě nebo. Já chci to jdu vyručit sem. Tak nejdu. Jeno, tak to si jdu vyručit sem. Tak nejdu. A jasný, že jo, jasný. Úplně nejlepší zbraň, že jo. Já jsem fakt frajer, že najdu tuhle nejlepší zbraň na světě, že jo. Tam fakt frajer. Tam nic není, že jo. Ale můžeš to tam vyručit. Karle. Charle. Já bych ho furt trefoval, kdyby takhle furt po mně šel. Tohle takhle vždycky někdy trénujte, jo. Jakože šup, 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 šup. Rychlej proti útoku a já jenom pup, pup. Já se fakt trefuju, koukujte. Mě moje pápovička. Vy svině, jak se ukažte. O, já chci vidět, co spadla. Jsi snajperka... Nebo broka majne. Já jsem vyžírka. Tak si, tak pojď bráko. Máme. Tak čekej ale. Si vezmu malej shieldy, teda tady tenhle, ty si vezmeš velký. Wow. A si vezmu náboje. Aha, Karle. Karel s botem. Karel bot. Super, no, to si pište, že hraju s botem. Prosím, koukajte, co dělá, ty vole? Čurá, ty vole. Nevím proč, ale nechci teď seká, ty vole. Ani nevím proč. Já to zkusím poslepu, jo, kam půjdem. OK, do farmy. Kolu farmy, no. Říkal jsem poslepu, tak poslepu. Tak jdem na to. Woo! Ještě vezmu toto. No, nebo si vezmu toho kara. Ten se mi páčí víc. Olala, tipe. Kouká, nevím, co se mám vzít, buď broku nebo kara. Vezmu broku. Sice dává větší damage, a když se dostaneš k němu. Prdele.
dnes, než to stáčí. Tomu tady pomůžu teda. A teď... Jak nečekaný, brácho. Ještě jdu náboje. Co ti vyzývám? A minus 15, a furt tě vidím, viď? Vedi mi nechcípl, kripl! Střelím, vole, čuráka. Jsem se potřeboval zanadávat, sorry. Promiňte, a pro tento díl to bude vše, tak se přijde. Vidíte?